Ahoj, vítám vás u dalšího vysílání z budky řidiče. Chtěl jsem vám dneska říct, že jsem rád, že existuje AI, protože konečně na těch sociálních sítích fotky, videa, my všichni vypadáme úplně skvěle, a takže jsem za to moc rád. Zažíváme zážitky, které bychom asi v normálním životě nezažili, že jo? A všichni to lajkujeme. Takže je to krása, jsem moc rád za AI a ještě víc muziky, víc videí, fotek. Doteďka ty filtry a tohleto to bylo super, ale teď je to ještě mega super. Takže jsem moc rád za to, že konečně to tady je. A jsem moc rád, jak nás to krásně vykresluje, jo, že přesně takový, jací jsme, jako jo, to je super, jo, úplně takový, jako prázdný, jo, takový krásně prázdný, jo. Je jen škoda, že nemám víc času, abych to stíhal všechno sledovat, no ale co se dá dělat, já to určitě brzo doženu. Tak jo, mějte se hezky a čau.